Kategorie, to jsou přesně definované pojmy. A pojmy, to je základ lidského myšlení. Vznikaly dlouho, už v době, kdy se člověk počal vydělovat z říše zvířat tím, že začal pracovat. Naši prapředci dávali nejdůležitějším věcem jména. Zprvu to byly jenom skřeky a posunky, tak, jak to dovedou i další vyšší živočichové. Ale jak se stával způsob obživy lidí složitějším, řeč počala být artikulovaná a jmen stále přibývalo. Některá z nich se proto stávala společnými jmény. Zahrnovala mnoho podobných věcí a jevů, zjednodušovala jejich mnohotvárnost na společnou podstatu. Zobecňovala konkrétní. Člověk se učil abstrakci a tím vzniklo jeho myšlení, které spolu se smysly, pamětí a emocemi vytvořilo vědomí, zcela odlišné od psychických pochodů ostatních živých tvorů. Pojmy jsou základem myšlení, jsou i stavebními kameny každé vědy. Jen tehdy, používáme-li je přesně, může být naše myšlení správné. Mlhavé pojmy produkují mlhavé myšlení a naopak. Pojmy zjednodušují skutečnost na jednu jedinou stránku. Avšak každá skutečnost má mnoho stránek, které sami o sobě nedávají smysl. Ten mají pouze všechny dohromady. Stejně tak jako pojmy, které tyto jednotlivé stránky označují. Každý pojem se zdá nesmyslný, pokud jej nechápeme ve vztahu k jinému pojmu tak, jak spolu souvisí realita. Svět to je hmota a její interakce. Každá věda používá své vlastní pojmy. Jejichž obsah někdy chápe odlišně od jiných. A zcela jinak můžeme užívat stejné pojmy ve svém běžném vědomí a v řeči. Dialektika se zabývá těmi nejobecnějšími pojmy, vyjadřujícími nejobecnější souvislosti světa, ve kterém je pouze hmota a její vzájemné interakce. Stejnou hmotnou skutečnost označujeme běžně různými jmény. Tak třeba hmota nebo také látka, které říkáme majzlík. Pro učitele odborných předmětů je to sekáč. Pro dítě je to věc. Běžně je to předmět. Pro výrobce je to výrobek. Pro prodejce zboží. Pro skladníka zásoba. Pro dělníka nástroj. Chemik by řekl, že to je železo. Hutník ale ví, že je to slitina zvaná ocel. Když s ním ale někoho zabijete, stává se zbraní a u soudu předmětem doličným. A pořád je to tentýž majzlík. Všechny pojmy jsou správné, ale jen tehdy používáme-li je k označení odpovídajícího vztahu. Interakce hmoty neexistují samostatně, ale jen jako vztahy věcí. A také pro ně používáme nejrůznější pojmy. Stejná interakce se nám na první pohled jeví jako vztah. Díváme-li se déle, vidíme, že je to pohyb. Při dlouhodobém sledování pozorujeme, že je to vývoj. Podíváme-li se někam na začátek, vidíme, že je to účinek nějaké příčiny. A na konci se to stává příčinou nového účinku. Zkoumáme-li stejnou interakci ze širšího pohledu, vidíme na ní spoustu souvislostí a v nich nacházíme nutnost a nahodilost. Porovnáme-li tuto interakci s jinými, vidíme v její jedinečnosti obecné, zvláštní i jednotlivé vlastnosti. Zjišťujeme, že vytváří možnosti a některé z nich mění ve skutečnost. Že je to rozpor skládající se z protikladů, že je odrazem něčeho jiného a v něco jiného se mění. Každý pohyb je současně vztahem i rozporem, příčinou i účinkem, je nutností i nahodilostí, má svou formu i obsah, má své vlastnosti a je vlastností něčeho. Mnoho dalších pojmů můžeme použít pro každou interakci hmoty, podle toho, proč ji zkoumáme
a jak podrobně. A všechny tyto interakce, pohyby, rozpory a vlastnosti jsou jedno a totéž. Jsou vzájemně spojeny, propleteny a ovlivňují se. Modifikují své působení, prolínají se a pronikají jedna do druhé. Mění svůj obsah i formu, kvantitu i kvalitu, podstatu i jev, strukturu i funkci. Žádná z nich není věčná. To je dialektický pohled na svět. Věci se mění a spolu s nimi se mění i pojmy a kategorie, kterými skutečnost vyjadřujeme. Je nešvarem vzdělanců vysvětlovat pojmy ze slovního základu, který byl při tvorbě pojmu použit. Demonstrují tím spíše znalost cizích jazyků, než znalost věci. Automobil to znamenalo kdysi samohyb. Avšak od té doby vymyslel člověk spoustu samohybů, které označuje jinak. Traktor, lokomotiva, letadlo či autobus. Pojem je pouze dočasně ustrnulým pojmenováním něčeho, co se mění. A také se mění naše poznání věcí. Atom už není nedělitelný, tedy atomos, jak jej řecky nazvali staří materialisté. Indiáni nepocházejí z Indie a přesto jim tak říkáme dodnes. Každý pojem se jednou nutně dostane do rozporu se skutečností, kterou kdysi vyjadřoval a kterou dnes vidíme zcela jinak. Mezi pojmy a skutečností je dialektický vztah. Neznalost pojmů je úzce svázána s neznalostí skutečnosti a naopak. Pojmy jsou abstrakcí, vyjadřující konkrétno. A pojmy dialektiky jsou ty nejširší, nejobecnější. Jsou nejvyššími stupni abstrakce. Nepodceňujte je, neboť myšlení, to je abstrakce. A příště si řekneme něco o zákonech dialektiky.